Ahoj všichni, dneska si tady zahrajeme jakožto takové začáteční video. Si tady zahrajeme mikrobattle a bude to krásné, nádherné, úžasné. Uvidíme, jaké mám PvP skills. Jakože jsou no, trochu špatné úrovni, řekněme, ale tak třeba aspoň jednu hru vyhrajeme. Just let's go! Jsme zelený. Jo, to lidi, proč žijete? To bylo no dobře, ok. Tak jo, budeme pozorovat tady naše spolu zelenáče a řekněme, že to vyhrajeme. Jednoduché. Pojďte tady na toho žlutýho, tak pojď do něj. Krása, krása. Kamarády, proč tam nejdeš jako přes to? Ti zabijou, ne? Chceš třeba nebo... Krása. Good job, kamarád. Tak jo, já tenhle budu těžší. Ok. Klid, klid, klid. Ok, jo, super. Ideál. No, I think, že jo, nedali to. Krása. No, tak nevadí, určitě jsme se podíleli na spoustě práce, že? Tak jo, teď si ukážu, jak dobrá jsem v parkouru. Bude tak idea, taky. Jakože tohle, nebudeme si lhát, tohle je zrovna blbá doba, hodně na to hrát, protože, no, málo lidí, všichni jsou ve škole. Jenom nám začíná škola tak pozdě, že? Tak na dobře, to nebude krása. Fajn. Já věřím na to, že doskočím aspoň na ten strom, než to začne. Tak. Fajn, tak ne. Pojď. Yes, hezké, hezké, hezké. Jasně, ne, protože mám 6 vteřin. Tak dobře, tak do toho domu nedoskočím. Velmi praktické. Jo, tady mi ho vzal, ale no tak neberte mi lidi to dřevo, tak jo. Dobře, my jsme zase zvedlený, proč já jsem? A já jsem se tam dala, že automaticky, no to je blbý. Teď jsem tam málem spadla, úžasné, krásné. Lidi... Co to Člověče, co to tam... Co jsi tam dělal? Tak ti nic neudělají, mi chceš říct. Nebo jako... What's happening here? Pojď do něj, ne? Tak, krása. Na něj! Tak, je po něm. Tak dobře, ty bych nechala. O ne, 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 o ne, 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 ne. Tak jo, jo, ne, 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 to nepřežiju, okurník. Tak jo, super. Zatím zelená byla taková prohraní, tak jdeme teď do modrých, protože proč ne, že? Tak jo, ten parkour bych mohla dokončit, že? O ne, mám 15 vteřin. Tak asi ne, no. Ale tak víte co? Pojďte to tam aspoň zkusit. Soustředění level tis... Ne! Fajn. Tak jo, tak to se nepovedlo, ale byla jsem tam. Skoro jsem tam byla na tom stromě. Tady se skočíme, protože tady nás určitě nezabijou, že ne? Korník. To je výhled. Počkat, ne. Proč jsou živí jenom dva od nás? Do jakého týmu jsem se tohle přidala zase? Zatím zelená byla taková prohraní, tak jdeme teď do modrý. To bylo? Kamaráde, kde seš? Potřebuju tvou pomoc, já jsem se netrefila. Super. Pojď sem, ženštino. No dobře, to bych asi potom neměla odrážet mečem. Co to je, tohle to. Zabila jsem ho? Se ne. Ok, pojďme si dát ještě jednu hru a ještě třeba to vyhrajeme. Taky. Mohli bychom to vyhrát. Pojďme do červených, ty vypadají... Ne! Fajn. Tak jo, a všichni kopou vlnu, jdeme kopat taky vlnu. Tak jo, trochu se dohýlujeme a potom budeme pokračovat v úspěchu. Počkat, proč se tady dělá ten zelený? O ne. Ho, cože? Korník. Úžasné. Ale jakože první úspěch, nebo větší, zabila jsem zelenýho. Sice na jednu ránu, ale tak zabila, že? To se taky počítá. Tak to nevadí, jdeme do červený. Ne! Jak the red team is full? Tohle mě silně irituje. Tam budeme ve dvou. Tak jo, tohle mapu jsem ještě neměla, I think. Jdeme se schovat. No, aspoň 3 let umím. Tak jo, proč tady jen tak stojím, já mám chuť zabíjet.
O kurní. Pojď, toho dáme. Toho dám. Tak ne, dobře. Tohle. Ne, já se netrefím. Já to neskočím, že? To by bylo až moc jednoduché zmaření mého životka. Nebudeme pokoušet mé parkour skills. Je, díky. Půjdeme tam radši mostem. Teď mě teď někdo schodí, tak nevím. Ve soustředění, tak jo. Kde jsme? Jsme tady. Jo, my už jsme, jo, jsme čtyři, dobrý, tak to je cajk. Řekla bych, že to bude spíš tím, že jako nikdo nic jako nedělá, ale dobře. Pojď sem, chalame! Bojíš se mě, co? No, já se ti nedivím. Jo, jdem tam, pojďte, chlapci! Jdeme je, na ně. Tady shiftuje, obyk. Oni jsou tady dva chlapci! Je, tak jo, se mi vypla oba. Aha. Jo, takhle. To je děsivý. Tak jo, to nebudeme radši pokoušet. Ale to je cool, to se mi líbí, že to tady takhle postavili. Jsem ještě neviděla. Boj, to se mi... Okay, tak jo, mě by rádi zajímalo, kde jsou jako ty dva... tři. Jsou tam někde zakopaný, ne? Shiftou prostě. Já hlavě to... Ha, chlapče! Nenech se zabít. Dobrý, je po něm. Jde business. Tak jo. Tohle vypadá nadějně poměrně, že by to bylo takhle na závěr hezké, úžasné a nadějné. A povedené. Už jsme jenom dva. Co ho zabilo? Aha. Spadnu. Jakože, netuším, kde je. Jako když kopat, jo? Tak hodně štěstí. Kamaráde, jsi si jistý, že jako tady na tom ostrově, jo, jako jo, hej, je hezký, že se jako snažíš, ale jsem si úplně jistá, zde je to vrcholně produktivní činnost. Ach jo, člověče, že na to pár minut čekám, a tak jako vylez, ne? Jako nevím, co děláš, ale tak se postav svému osudu, nebo mě schoď, to jsou jako dvě možnosti. Já tady budu kempit a... I see him, oj bože. Jo, kopej, máš ho? Jo, krása, pojď, zabijem ho, pojď, jdem. Yes! Uhu! Krása, člověče. Tak jo, až na to, že jsem tady, ale tak jo. Jo, krása, na závěr, hezké, úžasné. Každopádně tak... Já se s vámi asi rozloučím. No, tak jsme vyhráli. Myslím, že úspěch a pa pa.